Tak jo. Takže dobrý den, já vás tady vítám na dnešní přednášce virtualizace klastry a cloud computing, kterou jsme pro vás přichystali. Přednáška by měla být na hodinu a půl. Těch informací, které se toho tématu týkají, je spousta, takže některé věci pouze prolítneme. Budu se snažit dostat hlavně k těm praktickým ukázkám. Mám tady pro vás nachystáno přímo ukázku připojení z virtualizovaného serveru, v tomto případě je to notebook, na nějaké virtuální iSCSI. Zatím se mi to nepodařilo rozeběhnout, což se stává celkem běžně při prezentaci, takže uvidíme, jestli to poběží, až se k tomu dostaneme. Pokud budete mít nějaké dotazy během přednášky, klidně se zeptejte, ať to vyřešíme hnedka. Bude prostor určitě potom i po přednášce, pokud budete mít zájem, můžeme o tom diskutovat. Pár informací na začátek. Mám si vypnout mobilní telefon, což pravidelně nedělám. Vás bych poprosil případně taky, děkuju. Snažte se neodcházet, pokud vás to nebude nějak vyloženě nudit, není nás tady moc, takže je to asi celkem jedno. Poprosil bych vás ještě jednou moc o vyplnění těch dotazníků. Je to zpětná vazba od vás pro nás, jestli to máme dělat, jestli v tom máme pokračovat, jestli je to dobrý, co vám tam chybělo, nebo jestli máte vůbec o to dál zájem. Pokud tam najdete nějakou chybu v prezentaci, prosím, upozorněte mě na ní. A jenom informativně používám hodně mix češtiny a angličtiny, tak jenom kdyby to na to někdo chtěl upozornit, není to chyba. Agenda je daná, je to virtualizace, klastry a cloud computing. Nejvíce budeme věnovat té virtualizaci. Pokud to mám nějak blíže specifikovat, budeme se bavit o softwarové virtualizaci na platformě x86 a budeme tady zmiňovat zejména produkty, které jsou v podstatě hlavní nebo se kterými se nejčastěji můžete setkat, a to je VMware E6, Citrix Xen Server a Microsoft Hyper-V. O klastrech se zmíníme zejména ve vztahu s virtualizací, budeme se bavit o nějaké vysoké dostupnosti, budeme se bavit o rozložení zátěže, a cloud computing je fenomén, který nastupuje, je to pokračování, nadstavba, řekl bych, virtualizace s využitím klastru, takže o tom něco na konci. Krátce představím jenom naši společnost, kterou tady zastupuji. Jsme VMware Enterprise Partner. Neznamená to, že to je přednáška o VMwareu, toto je odborná přednáška. Budeme se bavit o virtualizaci obecně, budeme srovnávat ty technologie. Nemusíte se bát, že vám budu vykládat nějaké marketingové keywords. V žádném případě nic takového se tady nechystá. Pokud byste ten pocit měli, můžete mě na to upozornit, ale zatím si nikdo nikdy nestěžoval, snažím se to vést opravdu odborně. Jsme malá česká společnost založená v roce 2005, zaměřujeme se na dnešní době nejvíce na virtualizaci, specializujeme se ve virtualizaci na Virtual Desktop Infrastructure, také se o tom zmíním, věnujeme se externí správě Linux Windows systému, správě Cisco sítí a v konzultacích v těchto oblastech. Naší konkurenční výhodou, kterou si myslíme jako malá společnost oproti těm větším, je to, že klademe důraz na správnou komunikaci a na vysokou odbornost. I z toho plyne to, proč jsem já dneska tady, i tohle to je nějaká naše profesionalizace. Naše řešení vypadá nějakým takovýmhle způsobem, to je v podstatě nějaká virtuální infrastruktura, na kterou se to všechno váže. Jsme partnery těchto společností, mimo jiné, kterými jsou vlastně našimi hlavními partnery při dodávání tohoto řešení. To by bylo všechno naší společnosti, pár informací o mně, nebudu to tady určitě číst, budete mít k dispozici jak video nahrávku, tak budete mít k dispozici tuhle tu prezentaci, která bude buď ke stažení nebo k prohlížení na internetu, takže se tam dočtete víc, ať to nezdržujeme. Na začátek jsem si tady připravil takové krátké video, které by odlehčenou formou vám mělo v podstatě dát vědět, nebo mělo by vás seznámit s tím, o čem se tady budeme dneska víceméně bavit. Figuring out 100 separate machines.
To byl nějaký manažer pravděpodobně, který to moc nechápal. Takže